minulém díle jsem vysvětlil, proč ze svého tréninku vynechat veškerý druhy zkracovaček. A dneska se podíváme na to, jaká je funkce břišních svalů v pohybu a jak ji trénovat. Já jsem Kuba a tohle je 4. díl seriálu o nervosvalovém tréninku. Člověk ke své lokomoci původně používal všechny 4 končetiny. A břišní svaly se tak vyvinuly v celý svalový řetězec, který neustále mění svoji práci podle toho, jestli končetina zrovna plní kročnou nebo odrazovou funkci. Díky tomu dnes břišní svaly vypadají tak, jak vypadají a funkci mají pořád stejnou, jen ji už bohužel tolik nevyužíváme a špatně zvoleným tréninkem ji naopak potlačujeme. Je tedy velkou chybou myslet na břicho jako na jednotlivý svaly a izolovat tak jeho práci od pohybu končetin. Měli bychom naopak volit takový cviky, který zajistí, že břicho bude správně reagovat na činnost kroční ruky nebo nohy. Skvělým tréninkem pro posílení břicha je chůze po 4, při který musí svaly včas zareagovat na kročnou ruku a zajistit 2 pohyby. Prvním pohybem je rotace hrudníku, který v momentě, kdy se rozhodnu zvednout ruku, musí zarotovat směrem k lopatce na stejné straně. Druhým pohybem je úklon pánve. Tím se prakticky ve stejný moment uvolní k nákroku i protilehlá noha a já tak k pohybu můžu použít obě končetiny najednou, aniž bych se vychýlil mimo osu těla. Tím je zajištěno zacentrování kloubů i páteře. Stejně to potom funguje v chůzi, běhu a vlastně jakémkoliv jiném sportu, na který si vzpomeneme. Tedy břicho musí reagovat na pohyb rukou. Svoji funkci má ale i při nákroku nohy. Pokud pohyb začíná na dolní končetině, musí břicho zajistit stabilitu páteře, aby nedošlo k vyboulení obratlů směrem do břišní dutiny. Pokud břicho nezvládá tuto funkci plnit v leže na zádech, velmi pravděpodobně se to potom projeví i ve vzpřímené poloze. Při každém zvednutí nohy dojde k většímu či menšímu prohnutí páteře a plotínky tak dostávají dost zabrat. Jedním z předpokladů pro správnou funkci břicha je také správná funkce lopatek a schopnost se napřímit. O obojím jsem mluvil v předchozích videích, takže pokud jste ještě neviděli, určitě se na ně mrkněte. Mějte se a vidíme se u dalšího videa. Ahoj.